Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videíka, který je dost speciální, protože jsem ho hrál s váma, s fanouškama a hráli jsme to v BattleLabu. Pokud byste si někdy něco takového chtěli zahrát, tak se určitě připojte na můj Discord. Jestli máte můj merch, když tak první odkaz dole pod videem, kdybyste měli zájem, tak právě do těchto her máte přednost, takže si vlastníte jakýkoliv můj merch, tak se určitě připojte, protože mám v plánu dělat víc takového kontentu i s vámi s fanoušky. Budu moc rád, jestli vám líbí moje tvorba, když si zadáte kód Alkan potřítko do item shopu. Nesmírně vám za to děkuju, anebo právě nákup mýho merče. A v dnešním videu jde o to, že ten kráter, který je uprostřed, budem zaplňovat. Hráli jsme tam i nějaký kuželky. Tohle video jsem viděl v zahraničí a nechal jsem se inspirovat od Lachlana, takže shoutout pro Lachlana. Já jsem si to užil, byla to zábava. Děkuju všem lidem, kteří tam byli a pomohli mi tady to natočit. A děkuju každému z vás, který používají kód Alkan potřítko v item shopu. Já to nebudu odkecávat tohle intro a jdem na video. Máme tady první pořádnou hru z Discordu. Sebral jsem tady 15 Discord lidí a jdeme dělat content. V dnešním videu jsme si tady připravili hodně UF a budeme zaplňovat tento kráter ve prostřed džuznu. Vemte si všichni UFa. A jako prvně, asi ze začátku, bych to udělal tady v rakoviště, jo? Takže pojďme vzít všechny auta, které jsou na mapě a pojďme tam naházet auta všude. A můžu takový to, co mají jakoby kamiony vzadu za sebe. Já prostě auta. Jo, i to, no. Já jsem, dámy a pánové, viděl i na internetu, že dokonce můžete ukrást Battle Bus z toho ostrova, kde se spavnujete a můžete ho donést na tenhle normální Battle Royale ostrov. Takže pojďme si zaletět pro Battle Bus. Vlade, bez tebe byl dobrý táta. Takhle zabaví děcka na několik hodin. To jo, no. Tady tady máš jamu, zakopej to. Hele, máme asi necelý 4 hodiny, jo? Máme 3 hodiny 40 minut. Doufám, že to nebudeme dělat celý 3 hodiny. Doufám, že každý tady bude moc být, no? Kdo je po 100 hodiny. Hodin spadl o 6 ráno, teda tu budem sám. Let's go! OK, mám Battle Pass lidi, jo? Ani jedna čtyřka, takže pohoda. Já jsem dostal Ne. Propadá taky dobře. Ode mě asi 2 na 3D propadle. Doufám, že byste měli dobré vysvědčení, to mi můžete napsat do komentářů, přátelé. Můžeme už hledat jiný věci než auta. Ale ještě hledejte auta, ještě já bych dal první auta. Později potom tam budeme házet všechny ostatní jako věci. Skválně někdo přinese tu nejzajímavější věc, já si tam sednu a budu se koukat na lidi, co jako tam přinesete, jo? Jsem zvědavý, co tady vyhrabete na té mapě. A ten typ, co tam přijde, jsem stoupil. Tak si pojďte pro Battle Bus. Jo no, přežil z toho Alkana. Přežil jsem to, pořád pro tady Battle Bus už. OK, tak jsem zvědavý, jak to tady vypadá. Jak to tady vypadá mezi tím, co jsem šel pro Battle Bus na tamten ostrov. Už vidím tady, že je dokonce slurp truck. LOL, ty kráso, takový vrakoviště. OK, tak to vypadá skvěle. Tak jo, hele, já myslím, že můžeme skončit s autama a můžeme tam prostě teď házet kompletně všechno, jo, nejbližší kameny, prostě cokoliv, co jde ukrást, tak to tady můžete ukrást a hodit to do toho, naházejte tam už všechno. Tady můžeme vidět pořádný vrakoviště, když přijedu dovnitř, ty krása, to vypadá hustě. Já vidím. Tady. Dám si to auto, co tady. Lol, tady autobus. Jak nesete autobus, ne? Jo, to vypadá skvěle. Já jdu schválně zkusit ukrást ten obrovský barel ve slurpy, jak je na střeše, jestli to jde nebo ne. To jde. Jo, myslím, že to jde. Já vám tam hodím bolka. Wow, tak to vypadá skvěle, ten slurp barel, on se normálně otáčí. Pokud vás napadá nějaký zajímavý věci, tak tam klidně hoďte nějakou tu nejzajímavější věc. Jestli někdo nemáte UFO, tak já vám ho teď klidně dám a půjdu se tam posadit a budu se koukat, co za zajímavý věci tam hodíte do té díry. Obrovský slurp. Obrovský slurp, kámo. Je škoda, že ještě velký věci, které hodíte nebo jsou z více předmětů, to je to prostě vezme k napůl. Teď já rývají mě rovně. Tady někdo tam hodil vlka. Chudák vlk tady plave, kámo, mezi těma autama.
nevím o tom. OK, tak to vypadá skvěle. Jeřáb, kámo, tak to mě vůbec nenapadlo. Skvělá práce, skvělá práce. Já tady zaparkuju UFO, takže pokud ho někdo nemá, tak se ho může vzít. Ten šutrak tam letí. Anténa. Slepice. OK. OK, já si tady sednu a jsem zvědavej, co budete tady přinášet za zajímavý věci. No, a mezi tím, co jsem udělal ze svých fanoušků na Discordu pořádný otroky, tak já si tady mezi tím můžu třeba uklidit byt. Oooo, oh, to vypadá skvěle. Ať on tam jeleň. LOL, zmrzlina. Kde se tohle vzalo, kde to je? Paradise. Paradise? Wow, to ani nevím, jako tyhle ty itemy absolutně jako ignoruju. To je hustý, že teď Fortnite udělalo tohle, že můžete v podstatě vzít cokoliv a ono to má jako svůj gravitace a můžete to takhle naházet prostě do jednoho obrovského kráteru. Přesně tak. Tak, mám vyluxováno, tak já si jdu pro jídlo tady. Mezi tím, co budou makat. Letadlo, no to snad ne. Kosak, kámo, děláš si srandu? Dobré suka, ne? To je hustý. Mně jde. Ne, ono to stojí. Jo? Jak chceš je natočit? Natočí ke mně. Hej, kámo, to vypadá skvěle tohle. No, a já si jdu vařit něco dobrýho k jídlu. What the hell? Dobrý celý komín. No tak s tím ti pomožeme. No já jsem tam teď kopla, nejde tam nic, nejde. Už vidím ty čtyři UFA, jak to držej, aby se nerozpadnul. Ty vado, co to tady ještě? Tady něco svítí, jo, to jsou ty nafukovací panáci. Někdo vzal toho Kevina. Je, co to jítě, tak to má pust. Máš. Ukral jsem světlo z toho. Z toho. Je štěrka tady, kámo. Někdo hodil světlo. Kámo. Ti to povedlo, všechno nešlo. Já jsem zničil strechu a zavál jsem světlo odtěl. Alkane, hodně ten teraz najvěc rare věc v celé hře asi podle mě. Ukáž se na to zeravej, vyhlížím tě už. Wow, a tamhle vidím pizzu. Alkane, pojď se na seba. Už jdem. Jo. Ne! Libujeme život. Kámo, ty lodě, hej, to je fakt skvělý. To je sranda. Kámo, takovej šutr, jak se to tam kutálí? LOL. Kámo, snad ho netrefím. Pane bože! Ty vole! Já jsem ho trefil! Krása, tam je věcí už. Tam to nelaguješ, protože tam je prostě jdeš a tlepo. Jo, kámo. Ty krása, jako to je extrém. To nevím, jestli zaplníme. Právě teraz. Jako hra, teď to zaplňujeme 30 minut. Jako lidi, tohle je fakt. Hustý. Podívejte se, co všechno tam je. Tady to UFO z Believer Beach. Počká, já rychle jdu odsaď pryč, kámo, jinak mě trefí vlastně. Tohle je vyloženě nebezpečná zóna. To je crazy, já mám 80 FPSek. Rychle odsaď pryč. Asi to stopujeme, já mám 40 FPSek. Jakoby, asi tohle je top strop, protože já nechci, aby nám to pak spadlo. Tohle je extrém. Už to je tady fakt zaházený. Úplně vším, tady vidím stop. Nechceš nějaký rybí prsty, Dave? Co tady neseš? Jo, to je dobrý. Asi si můžeme seřadit tady doprostřed. Všichni na UFA. Doufám, že vám to nekrešne. Mám 10 FPS. Já jsem byl... Asi to tady můžeme ukončit, lidi, a půjdu teď hrát. Kuželky, tohle je moc, hele. Já nechci, aby nám to spadlo. Pojďme to všichni rozstřílet. Vemte si UFA a na 3 do toho začneme střílet, jo? Yes. Jste ready? Tak 3, 2, 1 a jdem na to. Tohle je tutoriál, jak napustit FPSka. Clickbait video. Taková invaze mimozemská. To vypadá skvěle. Teď si budu nějaký minihry v krizi. Osaku. Tak, teď tady potřebuju 10 lidí. 10 lidí, aby se postavili. Počkej, tak Kosaku, ty budeš vždycky v poslední řadě, jo? Tady ty růžovej můžeš být vedle nich. Pojď tady vedle Kosaka. Pamatujte si... Neděj bordel.
No, předně, jo, takhle. Big Braina, jsem. Pamatujte si, jak jste, jo, že takhle půjdete vždycky. Já vás zabiju. Zabiju auto teď, sakra. A my jsme všichni auto, jo, tady, dobrý. Okay. Hele, a potřebuju jakýho soupeře. Netflixy? Já bych se nad nedadlou podnadušil. Takže, dámy a pánové, máme tady kuželky, mám tady soupeře Deadlixe a tady jsou před náma kuželky. Vítejte ve Fortniteu v roce 2021, chapter 2, season 7. Jste ready? Jo. Tak jdeme na to. Ne, ještě ne, kámo. Autopolově. Yes! Aha. Tři zbyly, počkej, raz, dva, tři, čtyři, dejme tomu. Čtyři ostatní, čtyři ostatní. Hele, ještě jeden. OK, Deadlixy, vypadá to, že kuželky jsou připravený a můžeš začít. To si objednal taxík. No, to bylo dobrý. OK, OK, tak Deadlixovi to šlo. Vyhrál s Vojeden, koukám. Vojeden to vyhrál. Budeme ještě kolo jedno budeme. Tak jo, kuželky, seřaďte se. Kuželky, připravte se, já na vás jdu, jo. Ne, ne. Deadlix, tak pojď na to. Yes. Ty kráso. Já jsem prostě šťastný v hrách. Tři, ty kráso, Deadlix je dobrý, kámo. Až kdo tam vstakuje ty ufa na seba? To vypadá funny, kámo. Na někoho prasa. Hej, hej, pomoc. Tak jo, jdu na to. Low battery. Ne! Kámo, ježiši Maria. Kuželky mi úplně nejdou. Ty jsi dneska netrénoval, čo? Dneska jsem netrénoval. Alka, nechciš raketomet, to můžeš tam vystřelit rovnou. Ty kráso! Já to ale, nevím, já jsem prostě... Já si myslím, že máme jasnýho vítěze jakoby tady na kuželky jako... Asi už bych to neklačnul. Všechna čest Deadlixovi tady. Kuželkovýmu mástrovi. A já jdu tady doplnit ten hamburger s úm, kámo. Ty kráso. Kdo to udělal? Ale nezhodilo. Hlavně. Nebylo, to tady nebylo, věra. Kdo jste to? Takovej panelák. Rychle, hoši. Dělej, to si já už běžím. Já lendujem. Už to dropuje. Ok, přátelé, já to rychle ukončím ještě předtím, než to tady spadne. Děkuju vám, že jste na tohle video koukali až sem. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte udělat like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka. A jestli si se mnou chcete zahrát taky třeba tady tu hru, tak nezapomeňte joinit Discord, když tak vykřičte Discord na Twitchi. A my se dneska tady se všema s vámi loučíme. Mějte se krásně, čau. Support to create a welcome to the people.